A takhle to vypadá brzo ráno. Na Slovensku mají ruský čas. Tady v Čechách mají teplo. Tady mají kdo ví co. Sodová komora. Slabé kusy odpadly. Předstírají, že jsou nejsou mezi námi. Se ho zbijem nebo něco takového. Mnoho slabých kusů. Další slabé kusy. Další slabé kusy. Mnoho slabých kusů. Všichni odpadli. My co ujíždíme na seriálech, jsme využít každého chvíle z rodiny, aby jsme mohli sledovat. Ano, slyšíte to přiznání, strašlivé přiznání. Je zde i šlacha a Tomsov a vůbec. Japonofilní uchylové, jeden jako druhej. Unešení z Japonska v útlém mládí. Katastrofa na obzoru. A to je vše, přátelé. Chvilku je tam pod, chvilku minus a to o tom to chytit, jo? Ten okamžik, kdy tam zrovna je naprosto ten bolest, no. A to nejde jako... To není pičovina, víš jo? Tak s prosebáci se loučím.